Čus! Bam. My vám... A jo, sorry. Dej si kopírak, nejsem kopírak, jsem. Ale je to jeho kanál. No, tak nekopíruj. My tady máme speciál za 10 000... za 10 odběratelů. Máme tady... Skořici. A natáčeli jsme 2 videa a vždycky jsem vyhrál. Takže dáme si jedno kolo, pak druhý, protože to je jako... Asi si dal jeho lžičku, protože on to vlastně, já jsem si to musel umýt, vole. Strašně. Tvoje, pojď si nám dát. Vole. Takhle, vole, bitches. Se rád to tak. Druhy. Kdo to má víc? Já, to je asi. Ne, serci. A kdyby něco, jsou to stejné lžičky? Jo no. IKEA. Ne, žádná reklama. Co jsi řekl? Takže takhle. Počkejte, kdo má větší žičku? Řekněte to pak v komentáři. Jo, vole. Řekněte to v komentáři, kdo má větší žičku. Jo. Kde je větší sráp, vole? Tak jo. Takže jdem na to. Ty vole, Já ho nechám na schvál vyhrát, jo. Co, vole? Si to pak myslím, že mě to je jedno. Takže, na 3. A počkejte, teďka se chováme jako dospělí lidi. 3, 2, 1. 1, teď. Jsem zdrav? Pojď. Já jsem si to dal pod jazyk. Zkoušejte to dát pod jazyk. No, ale v tomhle týdnu chceme natočit 4-3 Co mileš? 4-3 ty challenge. Nejdřív. Co? Speciály, žádný challenge. Jo, já ho přemluvím. No, tady si já musím dělat blbě. Pohodě. Co, dáme další kolo, nebo Ale co tam je? To nevím. Dáme další kolo, nebo ne? Jo, dáme. Už došel odhá, ale ty žádnou nemáš. A dneska já taky ne. Já se tam nechci vracet. To je na to. Takže, vole, my jsme slibovali, vole, jet 2 kola, ale jenom jedno. To bude konec. Ups. Mohli budeme točit logy, nebo ne? Tvoje druhu. Tyhle mám zasraný mobil od ty posraný zdi, vole. Nokia. Tyhle Nokia, vole, má to nejfej. Cože? To má nejfej. No, žlutou. Kopírák. To mě dřív než tady dokonce 2. Takže my se s váma rozloučíme a u dalšího challenge zase čus. Jo a nezapomeňte mě odbírat, to je taky hlavní pravidlo. Like? No, Dislike. Lajky přece. rozluč se. Hitler. ne. To nemůže dát na YouTube. Ne, to nemůžu, tak třeba, já nevím, čus je používaný. Ty vole, mě už nic nenapadá, tak. Rododendron. Čusák, hnusák. Jo, ne, to je taky, ne rododendron. Lis. Dobře, tak my se s vámi rozlučíme a u dalšího challenge. Ne, ani nechci. U dalšího, nějaká paní tam je, dobré. U dalšího challenge zase čus. Co chceš dělat? Protahujem to. Takže čus. Když dáte dislike, tak to jdu
Ne, nevyhrožuj, to se nedělá. Takže čus, rozluč se, už mě to tady... A čus se říká Rusák. Ježíš, řekni čau. Čau. No, čau.